Vítejte u podcastu Medicína srdcem. Tímto dílem vás bude provázet Terezie Zelenková. Mým dnešním hostem je studentka zubního lékařství, také muzikantka, zároveň autorka článku pro web Nechci kazy, také členka spolku Medici na ulici, ale i dobrovolnice Hodonínské charity, se kterou se nedávno dostala do rumunského Banátu. Jak hodnotí zubní hygienu tamních obyvatel? Jakým způsobem vnímá katolickou víru a studium medicíny? A co vše jí dala dobrovolnická činnost? O tom všem si budu povídat mým dnešním hostem s Veronikou Staňkovou. Ahoj Verčo, vítám tě v našem podcastu. Děkuji moc. Já už jsem v úvodu zmínila, že jsi studentka zubního lékařství. My jsme tady ještě nikoho takového neměli, takže já jsem moc ráda, že jsi přijala mé pozvání. A hned na úvod bych se tě chtěla zeptat, jestli vlastně to studium bylo pro tebe určitým snem od malička, že to bylo nějaké vysněné přání, které jsi přála už od dětství a viděla jsi jako ta zubařka? Já si vzpomínám, že jako malá holka jsem chtěla být hlavně princezna kvůli těm šatům a kvůli koním. A potom vím, že během základky si vzpomínám, že mě provázel ten sen být dětskou lékařkou a to mě potom opustilo v prváku, kde jsem se začala hodně zajímat o zdravý životní styl, začala číst články a na tom zubním lékařství mě právě fascinuje, jak je to medicína propojená hodně zblízka se zdravým životním stylem. Mm-hmm. Takže tak nějak od toho prváku jsem si to moc přála a jsem vděčná, že se to povedlo. A proč jsi třeba vybrala právě Plzeňskou fakultu? Já na to nemoc ráda odpovídám, protože já pocházím z Podkrkonoší, to je odsud asi 5 hodin a podávala jsem si přihlášky i na další fakulty, ale na zuby jsem se dostala jen do Plzně. Mm-hmm. A tam nejde o nějakou moji image, to není důvodem, proč na to nerada odpovídám, ale mohlo by to působit tak, že Plzeň je nějaký plán B a tak to vůbec není. Plzeň je úplně nejlepší ze všech, já jsem moc ráda, že to můžu být. A nemyslím teďka jenom úplně nový kampus, který máme, luxusní menzu, nebo ty prostory, které nám jsou nabízený, ale hlavně ten přátelský přístup. Nejenom profesorů, nejenom studentů, kteří si napříč ročníky sdílí materiály, jsou fakt ochotní, až nadstandardně řekla bych. Mm-hmm. A stejně tak zkoušející nebo i vyučující, kteří pro mě jsou osobně inspirativní a taky zkoušející jsou velmi féroví v mých očích. Mm-hmm. Ale to si asi dopředu teda nevěděla, když jsi se sem hlásila. Ne, nevěděla. Mm-hmm. A bylo třeba něco, co tě tady překvapilo? Protože já vím, že každý student střední školy jde s nějakým očekáváním a bojí se, má strach, co ta vysoká škola přinese. Bylo něco, co tě třeba šokovalo? Já jsem byla hodně vděčná, že jsem se dostala, protože po té intenzivní přípravě, tím, že jsem se chystala od prváku, věděla jsem, že jsem chci, tak na té střední to pro mě bylo takové, že kamarádi o víkendu nebo po škole si šli sednout. Já jsem se šla učit, protože jsem věděla, co chci a chtěla jsem tomu dát všechno. Takže jsem byla moc vděčná, že se to povedlo a na nějaký strach nebo obavy nebylo moc prostoru. Aha. Takže ses neobávala ani té anatomie, která je takovým strašákem? Já bych řekla, že jsem na to tak nějak psychicky byla připravená, protože brácha je zubař a 2 sestřenky jsou medičky, takže jsem trošku věděla, jaký to asi může být. Loni v prváku jsem si rozložila letní zkouškový tak, abych tu zkoušku, která byla v mých očích nejtěžší, jsem si dala jako první a připravovala se na ní v průběhu celého semestru a pak mi zbyly ty ostatní. No a tohle zkouškou byla biochemie, potom tak těžkou byla taky anatomie, tam mi zbyla jako jedna z dalších. No ale ráda bych té biochemii řekla, že to byla vlastně úplně první zkouška na vysoké škole v mém životě a byl to předtermín, kam jsme šli s mojí spolužačkou, sami 2. Tak já nikdo jiný se neodvážil? No, to nevím, jestli neodvážila, ale nakonec to prostě dopadlo tak, že jsme šli my 2. A já jsem se učila tak, jak jsem zvykla, prostě abych to chápala, aby mě to bavilo. A teď najednou 2 dny před zkouškou si říkám, já vlastně vůbec nevím, co tam budu dělat, jestli si tahám kvadruplety, nebo jak moc budu kreslit a tak. Tak si říkám, jak to jako zjistím, protože nikdo to asi moc neví. No tak jsem prostě našla číslo na jednoho pana doktora, který nás občas měl na ty semináře a řekla jsem si, že mu zavolám.
že když tak mě minimálně odpálkuje a věděla jsem, že bude přísedící. Tak jsem mu volala a ptala jsem se na ty faktické věci týkající se té zkoušky, tak on mi všechno řekl a potom ještě právě dodal, ať se hlavně nebojím, že ať hlavně přijdem, že to bude úplně v pohodě, že ta zkouška bude příjemná, že to určitě krásně umíme a že nejdůležitější je sebrat odvahu a přijít. A to mě hrozně překvapilo a podpořilo, že takovejhle pozitivní přístup ze strany vyučujícího, který pokud bude chtít, tak tě z té zkoušky nechá odejít s Dčkem a úplně tě potopí, srazí ti sebevědomí a tak, ale takovýhle přístup, tak to bylo něco, co jsem si zapamatovala a vždycky na to myslím, když jdu ke zkoušce. Nebát se. Tak říká se, že zkouška je od toho zkusit, ale ne. Já si vždycky říkám, já to nejdu zkusit, já to jdu dát prostě. Ale spíš jsem myslela ten přístup toho zkoušejícího, že člověk možná trochu čeká, že tam bude podrobený všemu možnému a sáhne si na dno, ale tohle byla jako výborná zkušenost. No. A to jsi mi hned nahrála právě na další otázku, protože ty jsi mi právě říkala, že máš bratra, který je zubař a je pro tebe určitou motivací nebo takovým vzorem, že jsi chtěla jít v jeho šlépěji. No rozhodně, to já se teď budu muset držet, abych o Kubovi nemluvila zbytek našeho času, protože to, jak Kuba stomatologii dělá, je pro mě definicí moderní stomatologie, ať už se to týká kvalitní péče nebo školení, kterých se pravidelně účastní, nebo léčebných plánů, které sestavuje. Často mu taky píšu po přednáškách, nebo si voláme, ptám se ho na různé věci, takže bez něj by to určitě nebylo takový, jaký to je. No ale třeba já vím i, že mezi těmi sourozenci může být nějaká rivalita. Přece jenom jdeš tak jako v jeho krocích a můžete se srovnávat i co se týče třeba známek. A nenapadlo tě někdy třeba, no ten bratr, ten je lepší, ten měl lepší známky, ten má ordinaci, já chci taky. Neporovnáváte se třeba takhle? Ne. Taky je to asi tím, že Kuba je o 10 roků starší a že to je muž, takže tam je taková přirozená, je pro mě přirozenou autoritou, mám k němu takovou úctu a no, nad tím jsem nikdy takhle nepřemýšlela. Takže spíš ho bereš jako motivaci. Rozhodně. No, vím, že třeba všeobecné lékařství je poměrně stresující, můžu to potvrdit sama za sebe. A jak je na tom třeba zubní lékařství? Vnímáš to taky jako takový stres? Já myslím, že tohle je hodně individuální. Já jsem v první řadě moc vděčná, že můžu studovat to, co mě baví, dozvídat se spoustu nových informací o lidském těle, zjišťovat, jak funguje, i taky právě co se týče třeba v biochemii, tolik nových informací o tom, jak potrava popřímo funguje v našem těle, jak se látky rozkládají a vstřebávají, no úplně úžasný. Takže já jsem moc vděčná a když je člověk vděčný, tak na ten strach pak není moc prostoru. No já úplně obdivuji to tvé nadšení, protože to se jen tak nevidí. To jsi takhle od prváku pořád stejně nadšená. To byste se asi měli zeptat, to by se asi měla zeptat spíš spolužáků nebo doma, ale já se o to snažím, protože mi to dává smysl a vím, že strach je reakce a odvaha rozhodnutí. Jež to jsou samé moudré myšlenky. Ne. A ještě teda k tomu stresu, protože i to je docela vážné téma. Máš třeba nějaké obranné mechanismy, když se třeba blíží teďka zrovna zkouškový, náš podcast bude vycházet na konci prosince. Takže pro naše studenty třeba nějaký tip? Já se vždycky snažím, aby se mi ta látka nějak neznechutila. Snažím se v tom najít něco praktického, co si zapamatuju. Snažím se to postavit už na to, co znám. A taky se hodně modlím. Ano, ty jsi věřící, věc si ano, říkala. Ano. Máš s tím třeba, teď možná je to osobní otázka, ale spousta studentů medicíny to řeší, protože je tam i otázka smrti, otázka evoluce, která se třeba vyučuje i na lékařských fakultách. Máš s tím nějaký osobní problém, co se týče svých názorů a toho, co se třeba vyučuje v biologii, v biochemii a podobně? No, tak to trošku trefila do černého bodu. Musím říct, že nad tím přemýšlím často, nebo spíš až teďka od 2. ročníku, kde jsme začali brát embryologii. A když potom jsou ty preparáty a je tam to embryo řízlé napříč nějakém měsíci vývoje, tak je to pro mě podnět k přemýšlení. Není to pro mě úplně jednoduchý dívat se na ty malé lidské plody, které v tom formalinu, které jsou tady na chodbách třeba, nebo právě pozorovat ta sklíčka. Ale
nevím víc, co k tomu říct. Spíš nad tím tak přemýšlím, jestli já třeba bych se měla nějak ozvat nebo to řešit. Jestli jsem třeba jediná, kdo nad tímhle přemýšlí. Určitě nejseš, protože já vím o spoustě lidí, kteří tu otázku v sobě řeší a tak se nad tím pozastavují čistě třeba z nějakého vědeckého hlediska, že to berou jako vědu potřebnou k nějakému vývoji medicíny. Takže vždycky si v tom každý třeba potom najde nějakou tu svoji cestu, nějaké to svý pochopení, ale určitě nejsiš sama. Spousta lidí to řeší a já vím, že to musí být někdy náročný. Ale zároveň je tam ta velká silná stránka vědeckého podtextu, právě, takže no. Význam to určitě má. No to jsme teďka zabředli do takového těžkého tématu. To od začátku. Celé je to těžké, ale ještě by mě k tomu zubnímu lékařství a k tomu studiu zajímalo, protože spousta žen volí zubařství i z toho důvodu, že si nemusí třeba po studiu dělat atestaci, mají snazší cestu k založení rodiny. Ale lidé to tak berou, prostě je to snazší, jsou za to krásné peníze, hned od začátku není tam takovej ten tlak na to ještě jedna atestace nebo kmen, druhá, kdy si založím nějakou svoji třeba ordinaci. Možná to máte v tomhletom jednodušší. Bylo to i něco, co si třeba zvažovala od začátku a brala to v potaz? Já bych nejdřív chtěla říct, že fakt obdivuju holky, které jdou studovat všeobecné lékařství, protože tam se jasně podepisuje to, že mají ten sen a chtějí pomáhat lidem a vlastně upozadí tu praktickou stránku věci, ale taky si myslím, že v momentu, kdy člověk volí životní povolání, tak by ta praktická stránka měla jít trošku stranou a měl se fakt rozhodovat srdcem. Koukat na to, co ho baví a co má smysl. A pomáhat lidem, to má přece smysl s velkým S. Takže to je pro mě hlavní v tomhle povolání, i když možná v očích některých lidí jsou zubaři zazubanci, kteří vidí Mercedes, když se podívají do úst druhých lidí, ale já jsem přesvědčená, že tak to není ve většině procentech. A já mám víc variant, že myslím, že je to jedna z otázek. Ráda bych, pokud se nezamiluju a nebudu plánovat založit rodinu, tak bych se ráda věnovala maxilofaciální chirurgii. To je takový nedosažitelný bod pro mě a strašně mě to fascinuje, láká. No, ale pokud to bude ta varianta A, tak bych se ráda věnovala praktickému zubnímu lékařství a zejména teda pedostomatologii, protože děti mám moc ráda a chtěla bych jim předávat tu důležitost péče o chrup. Tak samozřejmě v dětství je to velmi důležité, že jo, ten vývoj toho chrupu. Ale k té maxilofaciální chirurgii, tam je potřeba i všeobecné lékařství. Já myslím, že jsou právě dvě cesty. Buď všeobecné lékařství a zubní lékařství, anebo zubní lékařství, tedy na 5 let a potom tuším 3leté atestace v nějaké specializované ordinaci, klinici. Protože já vždycky vím, že když vidím někoho studovat oba obory, tak vždycky první otázka, a ty chceš dělat maxfac? Nebo jako, proč se takhle trápíš a ničíš? No to teda klobouk dolů. Jo, já fakt taky klobouk dolů, mám kamarádku, která studuje obojí a věřím, že to je extrémně náročný. Tak to už jsi mi vlastně odpověděla i na otázku, kam se chceš profilovat, protože i zubní lékařství má mnoho oborů. Ještě se trošičku vrátíme k tomu studiu. Vím, že u nás, u těch mediků všeobecného lékařství, tak je to tak, že donedávna to bylo tak, že jsme se s prvním pacientem setkali třeba až ve 3. ročníku na interní propedeutice. A do té doby možná někdy málo v rámci praxe po 2. ročníku, ale v rámci vyloženě studia až ve 3. Jak je to v zubním lékařství? Už si třeba měla svého prvního pacienta? Máme to stejně, jak jsi říkala. My se k živému člověku dostaneme po 2. ročníku během povinných letních praxí a potom tady na škole během zimního semestru 3. ročníku. Ale já si myslím, že to není něco, co by nás omezovalo, naopak. Jsme zodpovědní za lidské zdraví a v momentu není už příliš jako prostor, v momentu, kdy člověk je ve funkci zubního lékaře, byť jako student a opravuje zuby, tak není moc prostoru pro chyb, takže je výborný maximálně si to natrénovat na fantomárně a hodně odkoukat právě od už zkušených lékařů. No já vím, že právě třeba teďka, nevím, jestli to je letos novinka, tak prváci všeobecného lékařství, aby byla konkrétní, tak mají 2denní stáž nebo takovou praxi na interně a na chirurgii, která je spíš dělaná jako takový to seznámení se, komunikace s pacientem. Což mi přijde jako třeba dobrý takový začátek, že si to osvojí a pak v tom druháku to zužitkují v té praxi. Ale to vy nemáte asi nic Nemáme, takového. ale já třeba během prváku už vlastně hned po zimním semestru jsem byla u bráchy jako sestřička, nebo jenom se dívala a bylo to velmi cenné, že člověk se nejvíc naučí tím, že si to sám zkusí nebo
nebo naopak vidí přímo, jak se to dělá. Určitě. Já vím, že teda podcast je o tobě, ale kdybych měla říct nějakou radu našim posluchačům, tak určitě pokud mají, a to asi budeš se mnou souhlasit, někoho známého. No rozhodně. A i když nemají třeba někoho známého, tak zvlášť ty privátní ordinace věřím, že jsou jako ochotné, protože tvoříme jednu komunitu a všichni chceme, aby po tom, co odejdou stávající lékaři, byla silná nastupující generace. No ježíš. To jsou fakt podcast plný krásných a povzbudivých myšlenek. Z toho úplně teďka takovou chuť se jít učit a jít někam. Jsem dneska odcházela z nemocnice unavená a teď bych se tam po dnešním rozhovoru vrátila. No tak to mám radost. Ty jsi mi teda také říkala, že ses zúčastnila projektu v Rumunsku, v rumunském Banátu, a to je téma, kterému bych se chtěla v dnešním rozhovoru hodně věnovat, protože mě to zaujalo a přijde mi to velmi zajímavé. Tak mohla bys si přiblížit, jak ses k tomu dostala a o co se jednalo? Určitě. Jak jsem mluvila ještě o bráchovi, tak on pracuje v Podkrkonoší a zaměstnává více lékařů, také jednu lékařku a ona je tak hrozně hodný člověk, že jezdí v podstatě pracovat zadarmo s Hodonínskou charitou do rumunského Banátu. Je to vždycky na 5 dnů, zhruba jednou za 3 měsíce, takže lidé to vědí. Lidé v tom rumunském Banátu, teď konkrétně ve Svaté Heleně, kde my jsme pracovali, mají možnost se dozvědět o tomto projektu dřív, popřemýšlet nad stavem vlastního chrupu a potom v dané dny se dostavit. Takže projekt byl zaštícený Hodonínskou charitou. A to je skvělý, že to teda probíhá pravidelně, takže ty lidé, kteří třeba to poprvé nestihli, rozmysleli se to, poradili se s ostatními, kteří to třeba absolvovali nějaké to vaše vyšetření, tak přesně potom tak přijdou. A nebo zákroky, které se nemohou udělat v takhle krátkém časovém horizontu, je naopak potřeba to dodělat později, jako nějaké postendodontické ošetření a podobně, tak se právě dodělají po těch 3 měsících a tak. A ty jsi tam byla teda 5 dní? 5 dní, přesně tak. A přímo jenom v té Svaté Heleně? Jenom my jsme pak jeli i do Gerníku a navštívili další oblasti, ale co se týče poskytování zubní péče, tak to jen ve Svaté Heleně. No já jsem shodou okolností v Banátu byla, znám tu oblast, myslím si, že docela dobře, nebo alespoň teda ten Gerník, tam jsem byla pár dní a bavila jsem se i s těmi místními. Mohla by si našim posluchačům přiblížit tu oblast, protože je velmi specifická. Tak já doufám, že se mnou budeš souhlasit. Já jsem měla pocit, jako kdybych přijela do jiné doby. Samý domečky takový typicky vesničkový, lidé tam mají běžně velké stádo krav nebo koní, každý má nějaký zvíře, všechno si tak půjčují, jsou velmi pospolitní, řekla bych. Jeden má tohle, půjčí to druhému, nebo třeba jeden vyrobí sýr, vymění to za maso, děti mají oblečení, které už nenosí, tak to zase poskytnou mladším dětem. Po škole děti běží na hřiště, hrajou si, skákají po balících sena, jezdí na koních, chodí pást krávy. No pro mě úplně úžasný svět. Jsem moc vděčná, že jsem tam mohla jet. Já to ještě trošičku doplním pro naše posluchače. Mě totiž zaujala velmi ta historie. Ta historie Banátu je poměrně zvláštní, je to velmi specifické místo. Dočetla jsem se, že před 190 lety jistý habsburský podnikatel natáhl do této oblasti více jak 80 rodin. S tím, že jim přislíbil práci na půdě a v lesích, které odkoupil, a přislíbil jim za to různé výhody a vyšší obnos peněz, což je samozřejmě motivovalo, a proto se zde zakládaly kolonie, osady a podobně. V roce dokonce 1930 zde žilo více jak 5000 Čechů. Ta situace aktuálně je samozřejmě jiná, že je zde méně jak polovina, že okolo nějakých těch 2500 Čechů. Oni emigrují, jak se to vezme, zpět do České republiky. A opravdu ta historie v té oblasti na nás velmi dýchá. Tam to vypadá, jako kdyby se čas, jak jsi říkala, čas zastavil a člověk se ocitá jak v nějaké pohádce z 19. století. Takže možná i pro naše posluchače, kdo by si chtěl o té oblasti trošičku víc nastudovat, tak je to opravdu zajímavá, velmi zajímavá země, my se k tomu ještě všemu dostaneme. Člověk tu historii si přečte, než tam jede, ale pak, když opravdu v cizí zemi slyší lidi mluvit česky, občas ten přízvuk nebo nějaký zastaralý slova. Ale dorozumívali jsme se až na výjimky teda česky. A jak to tam probíhalo třeba ten tvůj den ve Svaté Heleně? Tak my od rána do odpoledne jsme působili v zubní ordinaci. Barča, lékařka, byla
působila jako lékařka, já jsem byla jako zubní sestřička a tam je výborné, že před námi ještě během léta tam byla jedna další kamarádka, zubní lékařka, takhle na víc týdnů a dala to tam takzvaně hodně dokupy, že zajistila tam rotační endodoncii, to křeslo je výborný. Občas se nám teda stalo, že vypadly pojistky nebo ze vzduchové pistole, ze které může jít i voda, šla pak voda a vzduch najednou, takže to není úplně dobrý, protože když zhotovuješ kompozitní výplň, tak potřebuješ absolutní socho, no a najednou nám z té pistole šla voda, takže jsme se i nasmáli, ale Barča je hrozně šikovná a vždycky to nějak zařídila, že to dopadlo. Takže ta výbava té ordinace je v podstatě stejná jako ordinace tady u nás, třeba Přesně kdekoliv tak. v Plzni, jo? Ta péče poskytovaná tam je kvalitní. Nebo minimálně ta poskytovaná Hodonínskou charitou. No ale jak je na tom ústní hygiena tamních obyvatel? Já si myslím, že to nemůžu na základě takhle krátké situace a takhle omezeného koutu posoudit. Takže řeknu zkušenost, kterou mám já. Lidé, kteří přicházeli, tak to často bylo na extrakci, tedy na vyndání zubů, což značí... Jako všech? No to ne, jenom některých, něco ještě zbylo. ale spíš ta péče o chrup není na příliš vysoké úrovni. No. Ale přišla jedna slečna mladšího věku, nebo tak kolem 25 a myslela si, že jde jenom na preventivní prohlídku a nakonec to bylo asi na 5 výplní. No, tak jsme něco trošku udělali a že pravděpodobně lidé nenavštěvují zubního lékaře často a taky nevím, jak je to tam s rentgenovými snímky. A mají tam vůbec nějakou nemocnici nebo nějakou zdravotnickou péči, takhle i třeba tu zubní? Já si myslím, že to je omezený na ty velké města, no, že co se týče těch odlehlejších oblastí, zvlášť horských, tak asi ne. To je fakt jako veliká zkušenost. Je něco třeba, s čím se setkala, co tě překvapilo, zaujalo nebo šokovalo, že jsi třeba myslela, že to tam bude jiný, lepší, nebo že lidé budou mít třeba větší zájem o tu zubní péči a neměli? Teď dávám příklady. Tak lidé o tu péči zájem měli velký, ale mám takovou jednu docela zábavnou historku. My jsme tam byli teda 2 dámy a přišel pán, takový mladý pán, rozhlédl se po ordinaci a řekl, cože, tady není žádný doktor? Vyděšeně, no a moc se nechtěl na to křeslo posadit. A nevěřil vám? Nevěřil nám vůbec, ale pak ten strach z očí trochu opadl a když to ani nebolelo, kromě teda injekce, tak odcházel spokojený. A měla jsi teda možnost se s nimi bavit třeba o jejich způsobu života a třeba jejich historie a podobně? No, určitě, to bylo úžasné. Spousta lidí, kteří právě přišli, tak nás pak rovnou pozvali večer na kafe anebo na večeři. Oni jsou hodně otevření, hodně pohostinní, otevření, takový srdeční. A rádi si povídají, rádi se sdílejí, nabídnou vám úplně všechno, co mají. Pozvou si vás fakt až domů, provedou vás úplně všude. Provedou tě úplně všude. Nás všechny. Nás všechny. Takže třeba jedna paní vyprávěla, jak oni jsou hodně církevně nebo katolicky založení. Pan farář v neděli řekl, že by bylo potřeba někdy vymalovat kostel a tak celkově trošku všechno poupravit. No a lidé si vzali volno, nešli pracovat na ta jejich políčka, zejména ty řemeslnické nebo zemědělské práce, které oni mají a všichni se vrhli na úpravu toho kostela, tak to mně přišlo třeba úžasné, že babičky tam na štaflích bílili strop. Ty, to jsi měla za takhle málo času, za pár dní poměrně dost zážitků tam přijde takhle, co slyším z těch vyprávění. Měli jsme ještě možnost právě s Barčou navštívit školu, kde probíhal zrovna kurz dobrovolné angličtiny. Aha. A tam jsme se potkali s jednou mladou maminkou a tak jsem měla možnost zeptat se jí, jaké to pro ní je a jestli třeba netoužila někdy vyjet, studovat, že nebo právě odstěhovat se do České republiky. A i když působila šťastná, má rodinu, má malou holčičku, tak bylo vidět, že by hrozně ráda odjela, kdyby to jen trošku šlo a rozvíjela ten svůj potenciál, protože bylo vidět, že ta angličtina jí fakt baví, i jí šla, ale neměla možnost v tom nějak pokračovat nebo to rozvíjet do výsledku. A třeba v Čechy neplánovala navštívit? Nebo ono je to pro ně hrozně těžké, protože mají už kořeny v tom Rumunsku, rodinu v Rumunsku, tady v podstatě nikoho neznají a je to pro ně jako jet do úplně jiného světa. Oni tam jsou zvyklí na
to svoje zemědělství a tady najednou moderní západní svět. Já vím, že tady v Čechách u nás je spousta komunit právě Rumunů v uvozovkách, který takhle jsou z Banátu. Vím, že tady v Plzni máme, v Ústeckém kraji, takže o tom vím poměrně dost, tak vím, jak je to určitě náročné, protože já opravdu, jak říkám, já jsem tam přijela, my jsme jezdili po těch dálnicích normálně autem, takže prostě normálně 80-kilometrovou rychlostí a pak jsme přijeli na území Banátu a tam jsme jeli tak 10-kilometrovou rychlostí, protože tam byly úplně jiný cestičky. Asfalt zmizel, proti nám kráva. A to byl fakt jako kulturní šok, takže já věřím, i kulturní šok by to byl tady pro ně. No přesně, my jsme ordinovali a najednou vidíme za oknama jít stádo krav přes cestu a auta kvůli tomu tam stojí v zácpě, tak to byla fakt sranda. To věřím. A bylo, nebo můžeš říct třeba, co ti tato zkušenost dala? Něco třeba praktického do života? Co bys třeba mohla zužitkovat ve své praxi dál? Já často vzpomínala na Barču, že jsem si říkala, jak tohle budem řešit. Třeba když poprvé vypadly pojistky a přestane fungovat křeslo v momentu, kdy to nejméně potřebuješ. No a nejsiš na to zvyklá. Nejsiš na to vůbec prostě zvyklá. Elektřina všude. A nebo když právě šla voda spolu se vzduchem z té vzduchové pistole, tak jsem si asi odnesla to, že poradit se dá v každé situaci. Vždycky všechno jde. Určitě. A taky, že navzdory tomu, že máme spoustu možností a každý je schopen postarat se o sebe sám, bychom měli budovat kolegiální prostředí a tvořit jednu komunitu, zvlášť tady na fakultě a zvlášť v tom medicínském prostředí. No a chtěla by ses tam potom třeba v budoucnu vrátit? Ty jsi říkala po 3 měsících, že jsou ty projekty, tak plánuješ? Tu možnost, ještě jsme o tom nemluvili, ale ani jsem nad tím upřímně nepřemýšlela, ale kdyby ta možnost byla, tak bych jela ráda. A třeba nějaký další projekt tě naláká? Já mám ještě něco? Obrovský sen. Hrozně ráda bych měla jednou možnost zajistit zubní péči někde v afrických zemích. A vím, že jedna studentka právě tady z Plzeňské fakulty tu možnost měla, ale to až asi ve vyšších ročnících, až už budu opravdu něco umět a budu moct poskytnout kvalitní zubní péči. Krásný, to je krásný, protože vím, že o zubní péči nevím. Vím o spoustě projektech v Africe, co se týkají medicíny. Zatím jsem neslyšela o žádné zubní ordinaci, tak budu moc držet palce a těším se, až to někdy uvidím na internetu, že tady mladá lékařka z Plzně založila něco takového. Já bych se chtěla ještě dostat k těm tvým volnočasovým aktivitám, protože těch je také velmi mnoho, ty jsi velmi aktivní. Tak možná začneme čím chceš, takže co třeba vyplňuje tvůj volný čas? Já bych možná začala tím, co nabízí fakulta, protože toho je také velmi mnoho. Nebo zejména studenti, kteří tady studují. Mně přijde, že všichni tady jsou hrozně aktivní. Ať se podívám na tebe, nebo na holky, který zaštiťují projekt Medici na ulici v Plzni, nebo IFMSA, které nám umožňuje chodit do nemocnice k dětem ve volném čase. Takže to všechno. V rámci těch mediků na ulici bych ráda zmínila, že to je projekt, který tě naučí druhé úplně nesoudit, že v momentu, kdy tam poprvé jdeš a ten člověk třeba trochu smrdí nebo lidsky ti není, tak jako přirozeně ti není úplně sympatický a ty mu pomůžeš od té bolesti, tak najednou zjistíš, že opravdu nikoho nemůžeš soudit. Do té doby jsem si třeba říkala, že tak v České republice každý, kdo chce, může pracovat, slušně si vydělávat peníze, ale teď už si to nemyslím. Ty příběhy jsou často hodně smutný a myslím si, že ti lidé za to často nemůžou, že se v takové situaci ocitli a je hrozně důležité je nesoudit, mít pro ně pochopení a věnovat jim svůj čas. Možná i mnohem víc než ta fyzická pomoc od bolesti nebo stabilizování nějaké situace je to, že si s nimi popovídáte. Často je mnohem horší ten smutek než ten fyzický stav. Já možná teďka dám i takové doporučení našim posluchačům, protože zrovna dneska vyšla epizoda, která se týká konkrétně tohoto tématu. Do podcastu byla pozvána studentka, která vypráví o medicích na ulici a zároveň zde můžete uslyšet i autentické svědectví jednoho z klientů. Takže myslím si, že o tom tématu, nebo to téma velmi dobře rozebírá předešlá epizoda. Já už jsem tu epizodu slyšela a naprosto si umím představit ošetřování nějakých chronických ran, Bércových vředů, zanícených ran a podobně. Ale
co to zubní lékařství? Ty tam taky pomáháš v rámci nějaké preventivní zubní prohlídky, nebo to nejde? Ne, to ne vůbec. Já jsem si to právě neměla představit. Já jsem tam trošku asi takový externista, že ten projekt Medicína na ulici je zaměřený hlavně pro všeobecné lékaře a pro studenty všeobecného ošetřovatelství, ale loni to tady začínalo a těch zájemců bylo hodně, ale zas ne tolik a my jsme neměli tak náročné zkoušky, nebo to se mi to hezky říká, po bitvě je každý generál, ale ano. Měla jsem prostě prostor a čas tam chodit, když třeba ostatní nemohli. Teď už toho času u lidí bezdomova je méně. No. Ale zase se ti to hezky propojuje, že jo? Nejenom se zubním lékařstvím a najednou vidíš jiné odvětví. Takže... No a nesoudit druhý lidi, to se hodí vždycky. Určitě. No je to určitě dost náročný. Já obdivuji každého, kdo pomáhá. Fakt moc obdivuju a klobouk dolů. Kromě mediků na ulici se věnuješ také sportovním aktivitám? Já se snažím sportovat aspoň půl hodiny denně, protože je to rozhodnutí. Chtěla bych být zdravá a chtěla bych tak jít nejenom jako lékař, ale i jako člověk příkladem druhým lidem, aby se opravdu zodpovědně o své zdraví starali. A taky mě to hrozně baví. Takže nejradši běhám, hrozně moc se teďka těším na běžky, doufám, že zkoušky vyjdou tak, jak je podle plánu, abych mohla zase vyrazit u nás na Jestřebých horách. Takže hlavně asi ty běžky a běh. Potom s holkama máme vždycky ve středy od školy jogu, to je taky výborný, že škola zajišťuje spoustu. Moje segra taky chodí na jogu. Fakt? Tak možná se tam potkáváme, ani to nevím. Možná se potkáváme. Tady na Boleveckých kolejích. Jo, taky chodí. No vidíš, tak možná tam chodíte spolu. No, tak možná ještě zpátky, že mě překvapilo, kolik právě sportovních aktivit nabízí i fakulta. To je super. Můžu potvrdit. A ještě jedno téma je velmi zajímavé. Musím prozradit našim posluchačům, že ty jsi také spisovatelka. To bych řekla, že je hodně přehnané. Ne, začínáš psát články pro web Nechci kazy. Mohla bys taky vysvětlit, jak jsi k tomu dostala, že jsi vlastně takhle mladá ve 2. ročníku a už budeš psát takhle vědecko popularizované články. Já jsem hrozně moc už od prváku chtěla psát blog, že vždycky jsem se něco naučila nebo dozvěděla a říkám si, to je tak strašně zajímavý a měli by to vědět úplně všichni. Jenže dneska tolik lidí už blogy nečte, že spíš, zvlášť ta mladá generace, se soustředí na Instagram, TikTok a tak. A to úplně není moje parketa. Takže jedinou cestou pro mě bylo stát se součástí něčeho, co už je zajeté, co už funguje, co vám vyběhne, když hledáte na Google něco. No a Nechci kazy je přesně taková platforma a jejich články čtu ráda a často, takže když potom přišla nabídka, možnost být součástí, tak jsem ji hnedka vzala. A jaké články si třeba napsala, kdyby si naši posluchači od tebe chtěli něco přečíst? To budou moct nejdřív v půlce prosince, což už je za pár dnů. Tak můžou se dozvědět třeba o tom, jestli je vždycky potřeba moudráky trhat, nebo jestli je nějaká možnost, jak se tomu vyhnout. Proč je tak důležité používat mezizubní kartáčky, jestli jsou potraviny, které bychom měli úplně vyřadit z jídelníčku, nebo třeba nějaká doporučení týkající se lepší zubní hygieny. Ty jo. No, samý zajímavý témata. Já ještě musím říct, že váš blog nebo vaše webové stránky se nezabývají jenom zubní hygienou, ale tak celkově propojují i jiná odvětví. Vždycky se to týká těch zubů, ale pátrala jsem a najdete tam spoustu jiných článků, co se týkají zdraví. Tak jo, a ještě jedna věc, a kromě spisovatelství se věnuješ ještě hudbě. Jsi účastnice v kapele, tak... No ne, byla jsem, to bylo loni během prváku a musím říct, že to byl teda časový mazec, bylo to úžasný, já jsem tam byla od druháku a hrozně mě to naplňovalo. Od druháku na Gimplu? Od druháku na Gimplu, vlastně Mm-hmm. do prváku, no možná ještě dřív, myslím, že 5 let, tak teď mi to nějak počtově nevychází, ale to nevadí. No a je to křesťanská kapela, najdete je i na Spotify, jmenuje se Veka, vesmírná kapela. Aha. A tak nějak svoji účast jsem zakončila potom účastí na celostátním setkání, které jsme mohli částečně doprovázet. To byla krásná zkušenost. No a jen bych ráda zmínila, že tady je to trošku jiné v tom, že i když zpíváte, hrajete, tak to není o vás, ale hlavně o tom, že to děláte pro lidi a taky pro Pána Boha. A to je něco, co vás fakt naplňuje. A má to mnohem větší sílu, než dělat něco pro svoji slávu. Takže to je něco, co mi zůstane určitě v srdci dlouho. Zkušenost. A hraješ nebo zpíváš?
Hrála jsem a hraju na příčnou flétnu a potom jsem zpívala ve sboru. Teď hrozně ráda zpívám sama a víc se věnuju hře na kytaru. No, už se blížíme do finále. Vero, já ti moc děkuji za krásný a velmi, velmi inspirativní rozhovor. Blížíme se ke konci a už určitě víš, co bude následovat. Moje typická otázka na závěr. Jestli máš něco, co bys ještě chtěla naposledy vzkázat našim posluchačům? Já myslím, že ty jsi říkala, že tenhle podcast vyjde nějak po Vánocích, takže bych moc ráda všem poděkovala, hlavně za to, že jste se dali do studia oboru, který je postavený na tom pomáhat druhým lidem. To je v mých očích hodně velká věc. A taky bych nám všem chtěla popřát, aby postoj našeho srdce byla vděčnost. Krásný. No, Veru, opravdu dojemné, velmi, alespoň pro mě. Bylo to nádherné, moc ti děkuju. Já ti přeju mnoho úspěchů, krásné Vánoce, krásný vstup do nového roku, ať se ti splní tvé sny, ať si založíš třeba i tu ordinaci v Africe a vycestuješ, kam budeš chtít. A samozřejmě hodně štěstí u zkoušek. Děkuji ti moc, že jsi byla hostem našeho podcastu, měj se moc pěkně a ahoj. Já taky moc děkuju. A vám, našim posluchačům, bych chtěla moc poděkovat jménem celého týmu podcastu Medicína srdcem, ale také Lékařské fakulty v Plzni, za veškerou podporu, kterou jste nám během roku dávali. Tímto bychom vám také chtěli popřát krásný vstup do nového roku 2023. A pokud byste nás chtěli ještě ohodnotit, tak můžete ve svých aplikacích nebo nám klidně můžete napsat i na e-mailovou adresu. Mějte se moc hezky a budeme se těšit u dalšího dílu podcastu Medicína srdcem. Naschledanou.